Vítám vás zpátky u třetí už epizody ve hry Shadow of Tomb Raider. Jsme přesně na místě, kde jsme tam minule zapíchli. Jdeme se pěkně posouvat. Běhu ať už pomalu nebo rychle. Hlavně, že se posuneme. Je to fakt nádherný. Restore outfit. OK, takže můžeme používat peří na výrobu šípu a restore to jako kobnově právě snad outfitu. Nevím, uvidíme, až se dostaneme do base campu. Akorát teda. Tak přemýšlím. Jak se tam dostaneme? To si děláte prdel. Ona vyskočí takovouhle vejšku. A tam nemohla skočit na lampu. Pak by mohli mít vychytaný ještě ty body spouštěcí. O něco víc. Proč nemůžu jít sem, dej měli nějaký peří nebo něco. Jo, to jsou jenom veverky. Nebo co to je za živočí. Budeme moc až časem. A hlavně, že tady máme basecamp. Tak se k němu může mrknout. No je to tvoje chyba. Dobře, skills. Training in Spear enhances Lara's exploration and... Tak když... Takovou strte... Tak vyzvědač snad, slovo. Nedal bych ale za to ruku do ohně. Tak... Budeme líp prozkoumávat a objevovat lepší se nám schopnosti. Ani obrázku. Warrior, to asi nemusím. A warrior, když chcete. Že? Tak zlepší se jí. Zlepší se lažiny. Schopnosti boje a zacházení se zbraněmi. A scavenger to je něco jako mrchožrout, takže zlepší nám crafting a stealth skilly. To je unlocking skills. No, to říká prostě jenom, jak si můžeme unlocknout skilly a tak pak vypadají koupeny, tak jsme vůbec na to přijdem sami. Aha, my máme ještě nějaký path skills. Když zmáčkneme E, můžeme lidnout path skilly, který máme získaný ze stažených výzvových hrobek. Znamená, že tady budou nějaké hrobky, které můžeme tak libovolně procházet, asi jak se nám bude chtít. Prostě díky nim si můžeme odemčit nějaký ještě dodatečný skilly, který nám zlepší ten průchod. Tak to bych určitě chtěl udělat. Tak jako co nejdřív.
Jak to bude možné? Takže tenhle skill první, Forge of Destiny, můžeš odemčit kompletováním Forge of Destiny během Echoes of the Past. Mimo jiné nevím, co je, jestli je to nějaký event nebo nějaká mise, fakt nevím, to uvidíme v průběhu. Já se na to ještě mrknu, abych když tak něco nepřešel. A pak se na to zaměřím. A teda jsem z toho trošku zmatený. Tady jo. Takže. To nevím, proč jsou jako některý plně modrý a některý jsou jenom takhle průsvit. To asi bude, jo, ty asi ještě nemůžu, jasně. Já můžu jenom ty, co jsou plně barevný. Když odemču plně barevný, tak se mě odemče i tady další. Začne svítit plně barevně, bych to tak odhadoval. Ale uvidíme. Avenger, podíváme se, co kde máme. Je automaticky lootovat nepřátelé ze stealth killu. Toto už máme, koupený. Rychlejší plavání. Víc dechu, takže můžeme díl zadržet dech pod vodou. A můžeme provést stealth kill bez upozornění okolních nepřátel. Vyvést to je Serpent's Glint. Nevím, jo, že nám to přijde jakoby světlicu, světlicový náboj ke každý stolí a tím můžeme zapálit ty stráže nebo ty enemy prostě, nepřátelé bez zbroje. Konkluzi vše. To asi tříštivý ty náboje do broky. Nebo oslepovací to možná budou. Nebo oslepovací. A tady jenom zvýšíme, že slepení a popálení flare round trvá delší dobu. Tady jo, to jsou takzvaný, tomu říká lure heroes. Lure je jakoby nalákat. Je lákající šípy. Tak když k ním enemy dojde, tak se vypustí jed, toho zabije. To jedovatý granáty, tak prostě plynový granát. Jak ho znáte. Na zabitých nepřátelích můžeme udělat past. Není špatný. Toto jsou story rewards a challenge tomb. Jo. I nějaký zlepšení. Outfitu požaduje míň prostředků, materiál. Tady zabij druhého nepřítele během takedownu, abys mohl provést zový takedowny. To je takedown. Zajímavý. Je tady never sleep when grappling.
No, no, prostě před pastíma, tak máme času zareagovat. Není poškození pádu z výšek. Neškodnit přátelé beze zbroje. Pohylování na chvilku odolnost proti zranění od nepřátel. A nějaká vizuální asistence přímo na nepřátelovu hlavu, a toto máme už, a to je co? Freeze. Jo. Přesnost se nám zvýší, když budeme nad ním natahovat. Tohle ten loop. No, plný natažení mnohem rychleji. Tady nic. Tohleto. Zase odolat nepřátelským zranění tu krátkou dobu po provedení stealth killu. Nový level upgradeování zbraní. Dva cíle současně. Ty cíle současně. Alebo po třech cílích současně. Tady máme co? Takže objevíme výzvový objekty, když použijeme kléčko. Objevení artefaktu, monolitu, truhel, nějaké archivářské mapy, objevitelové tohy. Zatímco používáte Survival Instinct. Okay. A tady dokonce můžeme vidět i srdce nějakého velkého zvířete. Když použijeme Včko. A ještě to dává poznámku, že rána do srdce způsobuje mnohem větší poškození. Tady můžeme sbírat taky jedový žlázy, nebo co to je? Dart je šípka, ale usadla, nevím. A venu. Nevím přesně to. Můžeme sbírat od pavouků. Máme makeshift knife. Máme nějaký special upravený nůž. Je víc vytvořených součástek, můžeme nosit dvě. A máme vyšší šanci na nalezení unikátních zvířat. No, vzácný. Vzácný. Velká kapacita lice. A paku na materiály je teďka dostupná ke koupení u obchodníků. Používáš kvéčko, vyvíjíš pasti. Survival instinct, takže kvéčko trvá déle. Potom, co Lara začne chodit nebo pohybovat. Vyrazňuje nepřátelé.
materiál a objekty. One with the jungle difficulty. Nějaký to normální. Podíváme se, jestli je to, to má cenu kupovat nebo ne. Tady lepší ceny obchodníků a tady. Jo, to už jsem říkal. Zatím nevím, zatím bych asi nic nedával. Pak doufám, že se co nejdřív dostaneme jde k tomu Forge of Destiny. Teďka už teda prkne na tu obtížnost prvně. A bude někde tady. One with the jungle. Tak to by mělo teoreticky. Protože ta One with the jungle je vyšší. Obtížnost. A já mám jakoby nižší, já mám normální, takže by to mělo ukazovat. To zkusíme koupit a uvidíme. Kde to bylo? Jo, tady. Chci mít prvně. Tak vezmeme ty challenge. A teďka můžu tady dole. A doufám, že to bude fungovat, kruci. Jak mě to naštve. Kdyby nám teďka zůstat zvýrazněný i po vypnutí survival instinctu, ty materiály a všechno tady kolem. Aha, dobře, zatím nic nemůžu. Nějaká žaba. Zvláštní. No nic, teďka jdeme do toho příbytku tady. O co to kruci je? Přítek letadla. To je tady udělaný příbytek z toho. A to mě jenom z dálky připadlo jako nějaký těžší. Zabérla, ale. Bodni tu svini. Eklid. Nechám nadejchat. To vrátíme. Asi můžu ven. To je ty vole nějaký prase. Good, but it's dull. I need to find something to sharpen it. To je zajímavý. Lynch tu. Kde
Kde je ta hrobka? Hej, tady někde bude ta hrobka. Možná bude ono, ne? Ne, uvidím. Tady je třetí balík. Jak to, že dva ze tří? Teď mám tři už. Mám tři ze třech, ne dva. Zahrávejte si. Nemůžu furt používat sprint, to je divný. Já se vypadá kapibara nebo něco takového, ale... Je to není na ní moc velký. Nějaký balík. Tak a už jdu do toho. Slibuju. Jedu zpátky do kempu. Furt nemůžu používat sprint, je pěkně blbý. Jo, takhle se nám budou postupně odemíkat asi ty možnosti. No hurá, už máme vylepšený nůž. Outfit už taky můžu. To je tohle, jo, to je to cestování. A outfity to já můžu. Je super. A co nám tohle to dává? Craft additional ammo. Bonusový XPčka za stealth killy. A můžu vyrábět víc plýva za pochodu. To vypadá aspoň zajímavý outfity. Hej, tak ten je krutý. Co to dává? Animal resources. Gain additional height and... Navíc tuk a... Že? A regenerace životu. A když si dáte přestávku v boji, když jste prostě z bojeru, tak se život regeneruje mnohem rychleji. Prostě ty přírodní zdroje sebereme v bonusovém množství, takže jich bude víc. Bonusový XPčka za chovení zvířat. Tady nic. Žádný benefit, tady nic. Nic, nic. Tady je benefit.
Takže zase bonusový XPčka za lovení. A? Další zaměřovací. Tady bonusový XPčka za stealth killy. A nepřátelé nás budou díl hledat. Jako by se pustí do konfliktu. Abych dal asi Dota. Je to tady tak hezký outfit, ale má dobrý bonusy. Jo, no, má dobrý bonusy, takže vyhrává. Jsem čekal, že budou třeba hezčí outfity, ale nevadí. Lepší než nic pořád. Hlavně se to tady furt někde funí. Ta potvora. Something's still holding the supplies up. Ah, there's a second rope tethering them. Ano, to si nevšimla dřív, Varo. Kurva, stůj! Co, já potom můžu dělat? Ty vole, to je novinka. Tak to bude daleko lehčí posouvání se. Perception. Jo, konopí. Aspoň si to myslím, že je to konopí. Super, jdem si pro věci, ať můžu střílet. A nic. Bum, máme zajocha. Jenom 10 expů za to. To je pěkně slabý. Ale už vím, co pojde dělat tady s tímhle. A nevzalo mě to šíp? To je pěkně divný. Bum. To je další skill. To je děsný dostřílení. A tak strašně velkou senzitivitu. To s tím skoro nedalo zamířit. To já tam nemůžu. To je jako vážně. Nic no.
Range to explore, to find. Okay. Vypadá, že je to tady. Tak jsem zvědavý, jestli budu moct vyřešit i teďka bez timing. Nemůžu. Dobře. Tak nic nebude, no. Musím co nejdřív dostat všechny ty věci. Musím co nejdřív nabrat požadovaný gý. Bum. Máme druhou potvoru. Za chvíli nebudu mít šíp. Uj, mrcho. Tak nic. Co tamhle to, kruci? To jdu teda podívat. Není, to asi nemůžu zebrat. Je škoda. Jo, tady to máme tak. Dobrý děti, na propast. Máme ptáka. To je blbě. Já je v čudu. Milá Laru. No nic, tady to zapíchneme a budeme pokračovat zase příště. Díky moc za sledování, za každou vaši podporu, hlavně za like, komentář, hlavně za odběr. Mějte se pěkně a čau.